Ahoj kamarádi, dneska jsme se tady rozhodli uspořádat takový menší piknik a podívat se na nový jídla značky ProRation, což je v podstatě jídlo by Adventuremeny, ale trošku jako lepší, taktický pro vojáky a bushcraftery a pro nějaký prepery. A podíváme se tak nějak společně dovnitř, co tam je, co je dobrýho a něco ochutnáme. Tak jdeme na to, ne? Jdeme na to, já už mám hlad. Já taky. Takže je to vlastně od české značky Adventuremeny, která má 14 let zkušeností na trhu a zužitkovali těch 14 let na to, aby přinesli 4 novinky, což vlastně je půldenní, celodenní balíček, emergency balíček a pak brutální obrovský emergency pack pro všechny doomsday prepery, kde je vlastně 25 let těch pytlů, takže do bunkru ideální věc. Zakopat někam pod zem a nechat to tam. Hodně z vás asi zná MRE jídla, Meal Ready to Eat, americký armády. Ty jsou na trhu už nevím ani jak dlouho, nějakých možná 70. let, proč se to vyrábí. A je to v podstatě taky půldenní dávka, takhle zavokovaná, jsou tam různý meníčka, různý jídla, různě se to mění a je to tady hrozně dlouho. No. A co firma Adventuremenu dělá už taky dlouho, je to, že ty jídla jsou chutný, vydrží dlouho a v podstatě na stejném principu, jenom pomocí zipperbagu a takový ty ohřevní kapsle si člověk připraví teplý chutný jídlo kdekoliv, kdykoliv a nepotřebuje k tomu oheň. No a jelikož to jsou samostatné jídla, tak se Adventuremen rozhodlo založit tady značku ProRation, která vlastně bude v jednom balíčku mít všechno v jednom a je tam buď v té půldenní dávce jedno teplé jídlo plus nějaký snacky, svačiny, pití, anebo ta celodenní dávka, kde jsou 3 teplé jídla, je tam snídaně a 2 hlavní jídla. Když se vlastně na to podíváme, tak to MREčko je skoro stejně velký, jak ta půldenní dávka, ale samozřejmě tady třeba máme průhledný dno, takže vidíme, co je vevnitř a vypadá to rozhodně líp a bude to rozhodně chutnější. No, když jsi u toho pytle, tak vlastně samotný ten pytel je něco, kde můžeme začít, protože jelikož je to taktický, tak všichni víme, že taktické věci musí mít víc využití, takže i ten samotný pytel, nad ním v Adventuremeny strávili nějaký čas a zamysleli se nad tím, jak ho využít na víc způsobů. Takže když to otočíme, tak tady je vlastně vidět, na co všechno se dá využít. Primárně se v tom ohřívá to jídlo, který je vlastně uvnitř. Dál na tom jsou umístěný tam metr v centimetrech a ve stopách. Potom po otevření se to samozřejmě dá použít jako odpadkový koš na cesty, abyste po sobě nic nezanechali v přírodě. A do třetice taky jako dry bag, suchý pytel na nějakou elektroniku v případě, že byste se báli, že to třeba namočíte nebo něco, tak jelikož to má zipr tady nahoře, tak se to dá uzavřít a máte z toho suchý pytel. Každopádně, když jsi říkal, že to vydrží dlouho, tak to vydrží opravdu dlouho, protože to jídlo má trvanlivost 15 let a za 15 let bych to já spíš ztratil, takže... 15 let, no to je fakt dlouhá doba. No. 15 let je jídlo a 50 let má trvanlivost voda, která je v tom emergency packu, takže jako to se nestratí jenom tak. To ne, no. V současné době, pokud se nepletu, tak je tam nějakých 5 meníček, že jo. V každý meníčku je trošku jiný složení. My jsme si tady vybrali dneska full denní menu číslo 2, kde je žemlovka z jablky a z kořicí, jelení ragu s bramborovými knedlíčky a hovězí guláš s bramborem, plus jsou tam teda nějaký ty snacky a pitíčka. Svačinky, samozřejmě svačinky. Tam i vegetariánská varianta, vlastně v těch pěti jsou 4 s masem a 1 bez masa, nebo 5 s masem a 1 bez masa. No něco takového. 5 s masem a 1 bez masa. A tam je ta quinoa a něco takového. No. A pak tady ta půldenní dávka, tak tam jsou švédský masový kuličky s bramborovou kaší. Otázka, jestli byl stejně dobrý jako z jednoho nábytkového domu. Jako určitě k tomu nedostaneš skříň, ale bude to určitě i lepší. Ale brusinky k tomu asi nejsou. Myslím, že nejsou, ale tam bramborová kaše, tak uvidíme. Já si to dám s ranulkama tam vždycky. No tak se podíváme asi dovnitř, ne? Jdeme na to. Čím chceš začít? Půldenní, celodenní? No já mám velký hlad, takže klidně můžeme, určitě jsou diváci zvědaví na ten velký, takže si můžeme vrhnout do toho velkého. Takže dáme malej stranou. A ty to můžeš otevřít. A to tady katnu, snad se nepořežu. No.
Já mezi tím můžu zmínit, že do testování tohohle produktu bylo zapojeno i spoustu jednotek. A je to vlastně dobře, protože to testovali lidi, pro který to je vlastně vytvořený a není to jenom tak náhodný seskupení produktů, ale šel do toho nějaký research a my jsme měli šanci být u nějakých prvotních modelů, podívat se na to, jak to vypadalo. A máme velkou radost z toho, že ty pytle jsou takhle hezký a hlavně takhle praktický. Jako se mi líbí ten design toho pytlíku, je to jako fakt taktický, hezká barva a všechno. Takže jako první jsem tady vytáhl asi Hot Beverage Pouch. Tady je takhle hezky jako sfouknutý, co se mi jaký líbí, že vlastně ty věci jsou v tom sfouknutý, ale ten pytlík samotný sfouknutý nebyl. Kdežto ale na rozdíl od MRčka, který se nedá znova zavřít, musím to zatáhnout nějakou duct tapeou, tak tady mám ten ziplock, takže já když si to takhle otevřu, tak si to můžu vlastně i sfouknout, no, a tím ušetřím to místo a vyjde se to líp do batohu. No. Takže je tady nějaký to pití, potom tady máme datle, to jo, to je dobrá svačinka, datle, to je energie. Už to začneme pomalu ještě rozjíždět. Energetický. Tak a první jídlo je tady bread pudding with apples and cinnamon, což je asi žemlovka. Takže to bude spíš ta snídaně ještě. To bude ta snídaně. Ale třeba tady to jídlo je od Adventure Menu, už taky jako známý, dlouho dělaný, ale líbí se mi, že to nenechali v těch klasických pitlíkách, jako dělají, ale že to dali do celých nových, jo. Kde tady taky mám nějaký měřítka a to metry a celý je to prostě taky jako taktický. Ty. Jasně. Samozřejmě nesmí chybět lžíce a mám tady dokonce hnedka tři. Všichni můžeme najíst. Můžeme pošerovat i s kamarádama. To bude nějaká eko lžíce z nějakého eko materiálu. Rozložitelné. To je ale velká bomba, kamaráde. Co to je? Peanut butter, burákový máslo, no tak... Tak to je mega. To si beru domů, to je jasné. Ale to potřebuješ k tomu nějaký crackery, ne? Tady máš salty biscuits. No jasně, já jsem si myslel, že tam budou. Takže crackery a peanut butter. Tak jo, tak rozjedeme mezi tím, vytahuj dál. A ty jsou sladký sušenky ještě. Vytahuj dál. Já mám chuť na sladkou sušenku. No tak rozdělej ty sladký, asi teda tyhle se necháme na později. Si nech na potom. No. No tak jo, tak se na to vrhneme. Dáme si taky předkem, ne? Jo, no. No a ohříváš to teda v tom pytli. To hlavní jídlo potom. To hlavní jídlo ohříváš přímo tady v tom pytlíku. Což je jako trošku, jako je to dobrý, ale myslím si, že není úplně to šťastný, protože tím, že to je na celý den, tak já si tam ohřeju jedno jídlo a pak ten pytlík zůstane jako relativně vlhký, musím ho sušit. Takže za mě si myslím, že jako je fajn si sebou vzít ještě tady ten extra jejich klasický pytlík a v tom si to budu ohřívat a tady ten si nechám jako právě suchý na ten odpad a na ty další věci. Takže jako rozhodně doporučuji mít sebou klasický adventure jmenu pytlík, tady mi to nejde rozdělat normálně. No, tak já to vyměním s tebou za to, ve burákový a otevřu to. Jsem asi levej, ale tam... Tady využiju Rambo nůž a... To je kámo Glock nůž Feldmaster 81. To je první produkt, který Mr. Glock udělal. To byl nůž a pak až byla pistole. More you know. Tak hele, je to tady připravený. Peanut butter je to chutná tvoje. Jako klasický peanut butter. A jak tomu želej, myslíš? Ty, já to nevím. Můžete nám napsat, jestli jste fanoušci peanut butter and jelly, burákový máslo s džemem. Mě to asi trochu promačka, protože tam je nějaká voda v tom. Ta sušenka je fakt dobrá. Jo, no, ale ještě jsi nevyužil to, že bys si měl předtím přece jako umýt ruce, že jo? No, ale myslím, že to až potom. Antibakteriální. To jsem asi měl, no. To nevadí. To je dobrý. Tak si dáš potom, no. Takže čištění na ruce, taky zásadní věc. To ukáž, já to jdu taky tejsnout. A když to srovná s těmi sušenkama, to jsou v MRčku, aha, tak to nikdy nebude dobrý. Jako spousta věcí v MRčku nikdy nebyla dobrá, ale bylo tam rock or something. Jako najet se z toho, ale... To je fakt taková ta klasická sušenka jak od Bebe, nebo kdo to dělá. A je to fakt dobrý. Tak to je, kamaráde, mega dobrý. Akorát budu z toho arašidového másla mít trošku zalepenou pusu. Takže navrhu, aby se otevřel nějaký pití. Mhm. Great point.
Dáme tady ten pytlíček. Tak a tady máme hot beverage pouch, kde nalezneme kolumbijský sušený kafe mrazem. Jo, je dobrý. Let's go. Potom tady máme černý čaj dvakrát. Taky zajímavý, že to je všechno jako dvakrát. A potom tady máme hezky udělaný sůl a pepř. Taky dvakrát. Jo, tady je pořádná porce, 9 gramů cukru. Někdo prostě přemýšlel nad tím, že to budeme jako dělat spolu a dali nám všechno dvakrát. Jasně. Ale jsou tady 3 cukry, ale jenom. Tak já si dám za 2. Kolik dáváš cukru? A potom máš tady papírový ubrousek, ano. Takže na utření pusy po jídle, ideální. A ještě tady, a jasně. Žvejkačka. Jo, žvejkačka. Žvejkačka byla v Američku za mě strašný problém, protože já jsem si jakoby třeba dvakrát žvejkneš a už je úplně nechutná. Fakt, no, tady jsou hele 3 žvejky. Tak pak zkusíme pojídle žvejku. Tak uvidíme. Soubor vitaminů vlastně docela dobrých denní dávkách. To bude nějaký jako, jakože ne energiťák, ale nějaký jako vitality drink. Já podívej se, jak je to všechno úplně zavakulované. Zavakulované. Prostě. To je super. To je paráda. Otevřel bys mi tu lahé s tou vodou? Určitě. Počkej, tak to možná není pití, to jsou možná vitamíny. Jsou to vitamíny normálně, já to žeru každý ráno. Aha, takže vitamíny, takže si každý dáme vitamín. Dokonce. A to není do vody? Ne, to no. Normálně prostě hodíš a jedeš. Tak na zdraví, doslova. Že mám takové. Musíš ho otevřít. A chceš kafe nebo čaj? Dáme si ledový kafe. Dáme si ledový kafe. A uděláš mi z toho to? Uděláš mi z toho preso tonik? Já nemám tonik, hele. Voda. Teda jako čekal jsem, že se z toho najím a nečekal jsem, že budu vlastně i zdravý. No já taky, no. Jako čekal jsem jídlo, ne vitamíny. No a to jsou ty ohřevný kapsle. No, ne? To se dostáváme k tomu jako hlavnímu gro, takže to ještě to tady chvilku nechám, až nám udáš kafe. To tady 3 kapsle. Tři kapsle, no tak na snídaně a dvě hlavní jídla. Jasně, takže každý... To je jako je hodně. Hodně jídla. A to už je teda všechno? Ne, přijak, kamaráde. To je jak Hermione na kamerkách. Přesně tak, počkej, co tam ještě... Máme tady tohleto. Extreme bar. Extreme bar. Tady je protein bar. Energy bar nuts. Čokoládová. Hodně sušenek, extreme bars, guarana, čokoláda. Guarana, čokoláda, to bych si dal, no. Takže takhle... Ne, vidět, že tady soubor, Adventure Man šlo cestou takovou, že vzali jako věci, co fungují, co jsou dobrý, co už jsou na trhu. A dali to dohromady. Dali to dohromady, že se nesnažili jako vytvořit vlastní všechno, ale spíš jako vzali to, co funguje, co je dobrý. A tady máme co? Jo, tady jsou ty meruňky sušený s hrozinkama. Velká bomba. Nemám rád hrozinky. A mokrý, další mokrý utěráky. No tak jo. Aha, ty jo, tak to jsi úplně clean. Já si možná... No a vlastně máme tady už... Vyčistím ty ruce, ty jo. Už volnej ten pytel. Už tam nic není, jo? Už tam nic není, takže takhle ti z toho zbyde super pytel, který se dá využít teda jako na uschovu čehokoliv. Telefon počínaje, exkrementy konče, takže...
co tě napadne, to tam dáš. Můžete si tam dát úplně všechno. A vlastně i vidíš, co tam je díky tomu průhlednému dnu. Takže... Crazy, to je dobrý. No. Takže za mě super, že ti vlastně zůstane i nějaká taková použitelná věc a nevyhodíš z toho vlastně úplně všechno. Hmm. Což nějaká udržitelnost je taky jedna z hlavních misí adventuremenu, takže to kvitujeme rozhodně. To je moc pěkný. No tak jo, takže si dáme asi to jídlo, ne? No jasně, vrhneme se na hlavní jídlo. To je jelení ragu z knedlíčky, kamaráde. A guláš a brambory. No tak co dáme? No, tak můžeme dát oboje. Ty krásno, tak začni jelením ragu. No tak si to ohřejeme, ne? Ale... No jasně. Takže... Provětně tím jako někým absolutně nepolíbeným používáním adventuremenu, prosím tě. Takže vezmeš si tady ten pytlíček, co ti z toho zbyl, nebo už známý zipperbag, který už na to se používá dlouho. Rozděláš tady tu kapsli. Samoohřená, tu hodíš dolů, do pytlíčku. A z druhé strany tady na tom pytlíčku, ten nevyhazuj, tak máš takovou rysku. Jasně. Water measuring line. A přesně po tu rysku naleješ vodu. Ono to funguje na bázi toho, že to vlastně jako se to nevaří ve vodě, ale se zahřeje jenom ta kapsle, jasně, která vytvoří páru. A v té páře se vlastně ohřeje to jídlo. No tak jo. No jo, co? Takže odborně tam naleješ zhruba po rysku vody. Ještě můžeš trochu, ne? Dobrý, tak nalej to tam. A tady pořádně je potřeba se ujistit, že se ta kapslička namočí. A potom vlastně jenom na ní takhle umístím to jídlo. Ta kapsle malá by měla zvládnout ohřát jedno jídlo, dělá se i větší, 50 gramová, která by měla být na dvě jídla. Jo, je tady small. Ale už to začíná syčet. A už se děje nějaká chemie. Už se to nafouklo, už je tam nějaká chemie. A v podstatě teďka já to jenom takhle zazipuju ten bag a čekám. Pár minut, nějakých 10 minut, něco takového, 12 až 15 minut čekám vlastně a... Zatím se mi to jídlo udělá. No tak co tady budeme 12 až 15 minut? No, tak máme tady kafe. Tak zkus kafe. Ještě není rozpuštěný. A co tam, tady nějakou tu tyčinku bych si měl. Rozjedeme nějakou tyčinku teda, no. Abych se tady rozproudil, tak se dám tu guaránovou. Jo, na to jsem taky zvědavý. To nás úplně nastřelí. A vlastně je to kafe. Ha! Můžu hodit do toho. No. A udělá se nám i teplý kafe. Bacha na páru. A udělá se mi teplý kafe. Já jsem si antibakterioval ruce. Já na to dávám bacha, ale já tady dělám mezi tím ASMR chroupání. ASMR chroupání. Je to hodně crunchy. Je to hodně crunchy, kamaráde. A také je to hodně dobrý. On to fakt dobrý udělal. No a mě by ještě zajímalo, jaký je teda rozdíl mezi tou zelenou edicí a tou červenou. Když jsem tu červenou, tu emergency. Na první jakoby je docela těžší. Je to těžší. Ta zelená edice, vlastně ta Ultimate Tactical Ration, je určená jako pro jednotlivce. Je to buď teda půl denní dávka, nebo celodenní dávka. Když to tady ty emergency food jsou spíš jako nouzový pro nějaký prepery, případy nějakého ohrožení a tak dále. Tady to vydrží taky kolik, 15 let. Jo, jo. Trvanlivost do roku 2039. 2039, to je pořád. A v podstatě tady v tom mám dvě jídla a mám tam navíc vodu, jo, která je zavakuovaná a vydrží taky asi 15 let. Takže oproti tomu tady není voda, tady přidali i vodu. Využívá například hasičský záchranný sbor, tyhle ty pety. Hasiči. Jasně, při nějakých záplavách. Záchranáři prostě to mají. A nějaký tady ty jako neštěstí a tak dále. A tady je prosím tě kuřecí nadivoko s rýží a kuře korma s rýží. Kuře korma to má. Kuře korma, toho jsme jako oba velký fanoušci. Kuře korma je jako... To je moje oblíbený jídlo od Adventuremenu. Jo, no.
Když nevím co, tak si dám kuře korma. No a tady ještě ta žemlovka. To já jsem se tam nikdy neměl, ale to bychom si mohli dát i studenou. A to je teda ta snídaňová? To je ta snídaně v podstatě, kterou si můžeš ohřát i si dát jako podle mě studenou. A tam mají nějaký vajíčka, jsou, že jo? Co všechno je tam, je tam ještě rýžový nákyp se švestkama a myslím, že žemlovka. Myslím, že ty vajíčka v těch edicích nejsou. Mm. Že jsou tam jakoby sladký jídla, protože ty vajíčka jsou dehydratovaný. Mm-hmm. Tak když to tady jsou ty. Tak já to teda otevřu, protože podle mě tohle se dá jíst i studený, nemusí to být teplý. Ale to je vlastně další edice, co Adventure Menu dělá, co jsou ty dehydratovaný, ale ty v tomhle tom využitý nejsou, že jo? To je pravda, no. To je jako zajímavý, že se rozhodlí tou cestou těch klasických jídel a ne těch lightweight dehydratovaných. Před těm se vlastně musíš ještě mít u sebe tu vodu, kterou do toho předáš. No, tam je potřeba to rozmíchat, to jídlo v tom dostatečném množství vody. A když to tady stačí jenom malinko vody, na toto ohřát, no. To je... Pojď mi. Ale to je dobře. Jo? Jako od maminky. Já mi to je jak... A spíš od babičky, jo. Jako teplý k snídaní úplně paráda, tyjo. Co víc si můžeš přát, jo. Musíš rozdělávat oheň. Kor někde za nějakých jako horších podmínek, že jo? No, než by si to celý připravil jabka, musel by si brát celou skořici, nějaký chleba, toast nebo něco, tyjo. Vajíčka, mlíko, je máš všechno v jednom, takže paráda, úplně ideální. Vstaneš prostě ráno na airsoftový akci a hnedka seš ready to eat. Nemusíš jíst nějaký polotovary nebo nedobrý věci a máš krásnou kolečku. To je vlastně jako podle mě jedna z těch jako fakt pro mě zásadních věcí, že ty věci nejsou vůbec jako, že to jsou prostě jako, že to je prostě opravdu jídlo, jako, se kterým se někdo fakt jako připravoval a není to něco plný jako konzervantů nějakých šílených, ale je to vlastně fakt výživný, přesně hodnotný tak, jídlo. Je to 100% přírodní, krásně chutný jídlo, máš tady prostě i to složení. Veka 25%, pak máš tady jablka 22%, mléko, tvaroh, cukr, vejce, máslo, sůl, skořice. Můžeš to skladovat až v temnu a při teplotě do plus 40 stupňů, takže ti to i vydrží. Chceš si? Dám si. Dej si. Ber lžíci a dej si tady tu nádheru. To je taková příjemná skořicová vůně. Baví mě to. Kéž byste to mohli cítit. No a kouk na to kafe, to už by mohlo být docela teplý. To a tohle mě ale hodně baví teda. Jako to si asi pořídím taky na nějakou další akci. Že ono... Je to prostě jako skladnější, než co si budeme jako tahat nějaký prostě konzervy a pečivo no, prostě a takovýhle věci, tak tohle je prostě jako ještě potřebuješ s sebou vařit, že jo, a kartuši a nevím co ještě, tady to máš krásně všechno v jednom balení, takže... Tohle je super, no. Ušetříš, asi ti to už nevrátím. Ušetříš místo v batohu. Tak já zkusím tady to kafe, není to docela dobře. Martin je velký kritik kafe, takže to uvidíme, co to bude. Jako já mám rád výběrovou kávu, ale tohle to je fakt dobrý. Musím říct, že to Kaš? Je posílá černá káva. Hele, i bez cukru to dám. No jasně. Líbí se mi to, že to je jakoby instantní kafe, ale je to mrazem sušený. Jasně. Je nejlepší. Ale jestli je libo cukříček, můžeme dát cukříček. Ne, kamaráde, to já si lídám figuru. Dobře. Jo, to je super. Jako flat white bych se dal samozřejmě radši, no, ale... No to je, není to jako no, flat whiteíček zletný, Nenašla ani to mlíko, ten pytel. To ne, no, to je škoda. Ale jako musím říct, že i ten čaj, i to kafe prostě
třeba v tom MRNčku vždycky bylo jenom jedno, že jo? A mě to jako na ten půl den a prostě neměl tam dvakrát, takže tady fakt jako pro dva lidi může vzít jedno balení anebo na celý den prostě snídaně, oběd, večeře, dáš si dvakrát kávičku nebo čajíček, prostě máš tam svačinky, prostě mám spíš pocit, že to ani jako nesním za celý ten, když já už prostě... jako začínám být docela plný a tu máme jako tak přece jenom je to jako celodenní, že jo, ale... Ale jakože když si to srovnám, tak prostě jako za ten celý den, prostě kolik potřebuješ energie, tak je tam toho podle mě jako víc než dost, no. To rozhodně. Hlavně jsou tady všechny ty komponenty, mi přijde, že jako dávají smysl, protože vždycky, když jsem jako si dával to MRčko, tak jsem prostě pár věcí jako vyhodil, že jsem je vlastně vůbec jako ani jako nechtěl, nebo přesně prostě tak, to byl nějaký divný komponenty. Teď prostě. Jsem tam měl nějaký skořicový bombony, to strašně pálilo prostě a úplně k ničemu, jo. Jo no. Když to tady prostě fakt nemáš jako ten bullshit, máš tam jenom fakt to, co potřebuješ. Tam bylo taky to tabasko, to většinou pak bylo vyschlý, taky bylo k ničemu. Tady fakt máš prostě sůl, pepř, cukr, máš tady i vitamíny, tam byly ještě nějaký ty kofeinové tablety. No jasně, a ty vitamíny jsou super. Máš vitamín, takže prostě, protože máš výdej přes ten den, takže potřebuješ doplnit minerály a vitamíny. Máš tady prostě žvejky, které jsou taky fajn, máš tady vlhčiny ubrousky, normální ubrousky, datle prostě, to je super prostě energy food, jo. Že... Já jsem měl v MRčkách rád, když tam byly M&M's. M&M's, no, tak ty byly takový ty klasiky M&M'ska, no, ale to bylo... To je pravda. To bylo tak nejlepší na tom, no. No tak co, myslíš, že... Myslím si, že už pomalu by to jídlo mohlo být hotový. Co, když na žvejku? No, nedává to moc smysl, že si dám před tím jídlem, ale já jsem na ní hrozně zvědavý, protože já jsem velký kritik žvejkaček. Takže já jednu zkusím. A dám ti vidět, já na to pak dejchnu a řekneš mi, jestli mi pořád si mrdí ústa nebo ne. Tak vyndáme to jídlo. Tady to zatím necháme doběhnout. Co velmi doporučuju, tak tím, že je tam ta kapsle hodně horká a je to tady, tak většina toho jídla je hlavně nejvíc teplá tady dole. A tady nahoře třeba tolikrát ne, takže hodně jako takhle promačkat. Už se mi párkrát stalo, že jsem si takhle ohřívá jídlo, otevřel jsem si to a jako první sousto bylo jako docela studený. Jasně. Takže nebylo to úplně moc pleasant. No takže... a ty teda, jak jsi zmiňoval, jakoby ten problém, že kdybych tenhle ten pytel chtěl využívat znova, tak ho mám prostě trošku mokrý. Máš tam tu páru, no. Musel bys to prostě někam obrátit na nějaký klacek nebo něco, dát to na slunce, nebo prostě nebudeš to mít úplně super rychlý, jo. Takže musel bys to třeba vytřít těma ubrouskama nebo kapesníkama a pak to tam zase všechno naskládat, jo. Takže je to takový, jakože je dobrý, že to v tom můžeš udělat, ale myslím si, že ten samotný ohřevný pytlík jako váží taky prd, takže proč si jako nevzít ještě sebou navíc. No? Jasně, jo. Můžete koupit u nás dohromady oboje. Všechno se dá u nás koupit samozřejmě. A hlavně tam můžeš i v tom velkém pytlíku taky ohřívat třeba dvě jídla na jedno. Není to problém. A musím říct, že žvejkačka super. Už jsem jí požvejknul tak 30krát a furt cítím docela nával máty. Takže... Takže žvejkačka za mě suprová. Tak kdyby si třeba ráno na akci nevyčistil zuby, tak můžeš to vynahradit touto žvejkačkou, takže i to tam je. A jak já jdu na to jelení ragu s těma špalíčkama? Tak, to je dobrota. Já miluji, že prostě, i když to promáčkáš, tak tam prostě cítíš ty knedlíčky, že to je prostě jako... Je to fakt poctivě jako kousek jídla s vomáčkou, jako není to žádný prostě rozemletý cosi a máme tady návštěvníka na jídlo. Čeličku. Asi si chce dát taky naše. Ale prostě v celém tom pytli je jako 3500 kalorií prostě, to je úplně nástřel. No to jako by doma na gauči to jíst nebudeš. No. To ne, no. Jako jelení ragu jsem o nich taky ještě neměl. Aha, já už teda jo, takže já vím do čeho jdu. A je to v topu teda. Ale fakt se mi líbí, že to má tyhle ty speciální, že já jsem se trošku bál, že v tom budou ty normální, já taky, no. Ty normální peky. Že vlastně udělá jenom obál a tyhle ty vlastně takhle barevný, že jo. Který jsou jako super, že je vidíš, no. Ale prostě že když to vůbec nebylo takty cool, protože bys mě takhle viděl s tímhle tím zeleným. Přesně nějaká hlídka půjde zrovna okolo a prostě všimne si tě, že se tam budeš zrovna chálovat. Dávat jelení ragu, prostě oni tě uvidí. To je jasný. A že měl velká peska jelení ragu. Jo, no. No a je to teplý teda dostatečně? Jako je tady poměrně vedro, takže to není jako super vařící, jo.
ale na můj vkus úplně dostatečně teplý. Uděláme retest v zimě ještě. Ukaž. Můžeš říct sám. Zimní retest. No a byl jsem zvědavej na ty masový kuličky teda. Já taky, no. Ale to už asi nedáme, jako. Ale že bychom se podívali, co je vevnitř všechno. Půldenního. Co tam obsahuje to půldenní. To je super. Jako gulášek, to je taky klasika, jako s bramburkama, no. Ale jak říkáš, měli bychom podle mě testnout ty kuličky, jako. Plně na to všichni čekají. Tak dáme kuličky. Já začnu využívat ten pytel na jednu z jeho funkcí a to je uklízení. To asi je pravda. Já mezi tím můžu uklidit bordel. Tam uklidit náš bordel, aby jsme tady nezanechali po sobě žádnou stopu. Tak jo, jdeme to začít sklízet a podíváme se i na to poloviční menu. Takže já jdu uklízet a můžeme mezi tím probrat jedno téma a to je téma ceny. Je to tak? Jak říkáš, ta cena pro někoho z vás může být jako dosti zásadní a rozhodující. Je to tak, taky se mi to zdálo jako poměrně drahý, přece jenom ta půldenní dávka stojí nějakých 750 a celodenní 1400 asi. A teďka, když to vidím takhle vyndaný, tak je to jako až neskutečný, kolik tam toho je. Jo. A když si představím, že bych si to měl poskládat sám, musel bych si koupit celý cukr, ten si nadávkovat, pak nějaký ubrousky, ty si taky takhle vyřešit. Vitamíny. Prostě musím koupit celou pixlu a tak dále. Takže jako, abych si poskládal prostě takovýhle balíček i sušenek a všeho možného, jako aby mi to vyšlo přesně na ten jeden den, tak je to hrozně moc práce a většinu těch věcí musím koupit po větším balení, aby se mi to jako vyplatilo. Když to tady prostě jedu na akci, 3x, 4x za rok, kde vím, že prostě jako někde budeme chodit a není jako na to čas nebo tak, tak prostě si koupím tady to jedno balení a mám to vyřešený, nemusím prostě nic řešit. Jo. A to se mi na tom strašně líbí, že prostě, nebo i třeba zapomenu si nakoupit, nestíhám to v práci a tak dále. Je pátek a prostě jedu do krámu a v sobotu je akce, no, tak prostě nemám čas jako večer ještě si připravovat jídlo, že? Nebo krabičko nebo tak dále, tak prostě čapnu tady jedno balení a mám vystarat ráno a mám super chutný, dobrý jídlo, prostě vyvážený na ten jeden den a nemusím nic řešit. Jo. A to se mi prostě na tom strašně líbí. Takže jasně, na první pohled se ta cena může zdát vysoká, ale myslím si, že je oprávněná. No. Hlavně je to vyrobený podle specifikací na to a to velmi pravděpodobně ne, že bych ti jako nefanděl, ale to, co si ty doma složíš, určitě podle specifikací na to nebude. No to taky ne, no, jako, že jasně, tady mám nějaký ubrousky, ty bych musel rozdělat a do něčeho zabrat, takže ještě musím koupit ty palíčky, jo. Cukříčky bych si taky musel prostě na to pitlíkovat a tak dále, jo. Tady to kafe taky asi nekoupím jako dvě balení, jo, že no. Prostě musel bych jich koupit víc. Teď, jak to vidím takhle uříznutý, tento vrchní část, tak vlastně jako metr to jde využít velmi jo, jako... Jo. A prakticky. To je chytrý, že to dali takhle nahoru. Jo no, to mě nenapadlo, když jsem to viděl v celku vlastně. Hlavně mě pobavilo, že k tomu je prostě sůl a pepř. Což si myslím, že vůbec nepoužiješ, protože mi to jídlo přijde tak dobře dochucený. Přesně, že bych tam nic ani jako nedosypával. To bylo takhle dobrý samotný, že prostě vůbec jako nemám potřebu si to nějak dochutit, no. Pokud bys nebyl třeba můj táta, ten si vždycky sype sůl do všeho, aniž by to jako ochutnal. A rovnou prostě už Tak zvyk je železná košile. No. Sůl a magi. Sůl a magi, no, tak to tady není třeba, ale malý magi třeba, jako to jako jo. Proč ne, no. Když se na to koukají lidi s Adventure Manu, hele, malý magi, jako. To tady jako chybí, no, anebo tu podravku, víte, taky. No a vlastně všechno, co jsme použili, tak jsme zase vrátili do toho, zavřeš a otevřeš si to zase prostě k večeři a máš to tam všechno. Přesně tak. Máš to tam všechno ready to go. Nemusíš řešit, co kam dáš a máš to všechno. Takže poloviční. Poloviční. Konečně tady švédský. Švýcarský. Ty by ti dali. A mashed potatoes. Takže podle mě můžeš se zase toho ujmout. Podle mě teďka bych to teda využil v tom adventure pitlíku. Okay. Tady ti dám ohřenou kapsličku. Aha.
20-30 gramů. Jako je pravda, že i tohle to teda mohli dát jakože do toho taktiku v obalu, ale možná jich mají hodně vyrobených ještě teďka. Jasně. A nechtěli to měnit. Takže třeba ještě uvidíme i tady zipperback, ty pytlíčky ohřevný v Tacticool. Je to vlastně fakt jako fresh produkt, takže možná ještě se to bude třeba trošku upravovat, kdo ví. Tak a co tady mám? Zase opět hot beverage pouch, kde mám kafíčko, žvejkačky, vitamínky, cukříček, čaj. Jo, tady to je dokonce i napsaný. Ohřej pomocí bezohňového ohřívání společně s jídlem. Takže... To je právě ono, takže prostě máš pytel, do něj hodíš kapsle, naléž vodu, hodíš si tam jídlo a můžeš si k tomu hodit rovnou i kafe. A máš to prostě všechno dohromady a nemusíš sebou tahat věci, což je další ten aspekt, o kterém jsme se bavili, že prostě nemusíš sebou tahat kartuši, vařič, prostě plyn a tak a máš to vlastně všechno a uděláš si to i v oboje separátně. A hlavně i jako fakt s troškou vody, jo? Jako 90 ml to není úplně, to že sebou musíš plivneš. A tady i to jako na to nepotřebuješ používat jako čistou pitnou vodu, jo? Tady máš potok, takže prostě jasně. Si nabereš vodu z potoka nebo někde z louže a ohřeješ to. Takže i když by si dělal jídlo normálně, tak musíš prostě mít vodu upravenou jasně. K jídlu, že jo? K pití a hodně, že jo? A hodně a tak dále. Tady fakt prostě to uděláš z dešťový vody. Jo? Hele, a co je tady teda? Co jsem vytáhl, co v tom celodenním nebylo, tak je beef stick. Jasně. Neboli hovězí tyčinka. Jo. A to mě hodně zajímá, teda, jako jestli to bude jako konzistentně jako sušený maso. Přesně, na poprvé jsem to tam nalil, už mám v tom zkušenosti. Takže to tam takhle pošlu. Pošleš to tam. Hele, máme tady čas, já budu stopovat 12 až 15 minut. Tak jo. Trošku to proto, ať se to hodně namočí. Jasně. Takže takhle malinko vody úplně jako na dni. Ta kapsa za chvilku se nafoukne na cucátou vodou a proběhne tam ta chemická reakce. Exotermická reakce. Ty krásu. Voltrvajte, pojďme vařit. Přesně tak. Blue meth. Hoď do toho už to jídlo a už to zavři, protože taky, co se mi na tom líbí, že to tam prostě hodíš a zapomeneš, jo? Prostě jasně. Dáš to někam stranou, aby si ti to nezavrhlo, zazipuješ to a za krátkou chvilku prostě máš to jídlo a nemusíš to hlídat, řešit to a tak dále. Tak jo, máme takhle umístěnou kapsli s jídlem v ohřevném pytlíku a necháme to vařit. Občas těm kapsím chvíli trvá se rozjet, jako většinou lidi říkají, že jako jsou už starý, vyčpělý, ale většinou stačí fakt jenom chvilku počkat a ono zase trošku rozjet. Ale já rozdělám tu tyčinku. Jdeš do toho. Protože to mě velice zajímá. Jsou tady mimochodem dvě. A ty vagy, no tak paráda. Hele, vypadá to trošku jak sušený maso. Já mám prostě na tom rád i takový ten aspekt toho, že vlastně nevíš úplně, co v tom bude. Třeba v tom velkém byla tato proteinová čokoládová a tady je vanilková, že? Takže jo. Můžeš pak na akci prostě tradovat vanilku za čokoládu s ostatníma a sbírat raritní sušenky. A vězí tyčinka je jako moc dobrá. To je asi první produkt, který je označený i pro ration, takže to je asi věc, co si sami vyrábíš. Není to jako... tuhý jako sušený maso, ale vlastně to hrozně připomíná sušený maso. A jako já třeba teďka jako jsem velký fanda Cabanos těch salámků, takže tam zase taky musíš to vzít celý pytlík, že jo. No, když to tady máš prostě dvě, no tak hovězí tyčinky. 2029. A přesně vydrží jako hrozně dlouho. Tady dokonce je energetická tyčinka citron zázvor a to je zase 2039, takže to je jeden z těch produktů, co máš jako na 15 let. To si prostě hodíš do báglu a za 14 let si řekneš, ježiš, musím to rychle sníst, než mi to projde. To není jak svačina, co jsi měl do školy a v pátek si ji zapomněl vydat z batohu. Otevřel si to zelený prach, vyletěl. Ale lemon ginger je zajímavá příklad. To je zajímavá kombinace, no. Potom tady máme opět, ano, apricots and raisins, neboli meruňky a hrozinky. Jsou hrozinky nebo rozinky? Rozinky, ne. Já bych řekl, že rozinky. Huh? Já bych řekl, že ro. No, já taky, že ro. A ty jsi říkal h? Ne. Aha. To by tě jako hrozili. No, že ti hrozí, no, jasně. Hele, další novinka je nějaká malá čokoládová takhle tyčinka. Chocolate bar a takhle malinká, tenká. Můžeš na to mrknout. To je fakt úplně jak, to je jak o Vánocích prostě. No jo, to je jo, no.
A jsou to takový samý malý věci, že i když jako třeba jsi na té akci, tak si to strčíš někam jako za vestu. A další super věc za mě, že prostě, když jsi na akci někde v létě, kde je prostě 30 stupňů, tak to není jako, když si strčíš do kapsy nějakou sušenku s čokoládovou polevou, která se ti prostě jako rozteče, absolutně, pak to otevřeš, vyteče z toho všude čokoláda. A vlastně, když si jako někam strčíš tuhletu prostě sušenku, tak to otevřeš a je to prostě v pohodě, v celku, normálně se najíš a jsi hlavně za frajera. A potom tady mám klasika lžíci a ubrousky bakteriální a vlhčený. Já jsem vydal sladký krekry. Ještě, jo, ty už jsme měli. Ty už jsme měli, takže dohromady tu máme sladký krekry, vanilková proteinová tyčinka, další hovězí tyčinka. Takže i poloviční balíček je víc než dost. Já si myslím, že by nám to oběma stačilo momentálně. No jako jo. Když si to vezmu, takže prostě jedu na akci, začíná nějak dopoledne, pak je nějaký oběd, ohřiju si tam v oběd, během toho prostě mám tady dvě hovězí tyčinky, mám tady dvě sladké sušenky, ještě mám tady ty biscuits, jo. A ještě tady tu čokoládovou sušenku, tyjo. Prostě jako to mám až do večera, prostě jídla jako habadě, jo. Nebo prostě si dám tady tyčinku k snídani, zajím to masovou tyčinkou k svačině, pak si dám oběd a večer jdu domů, jo. Takže prostě úplná jako paráda. No, zjedej to, já to tady čokoškovou. Zkus čokoškovou, já se mezi tím podívám tady na pytlíček s pitíčkama, co tam máme zajímavého, jestli to je taky stejný. Ale to je prostě pure čokoláda. Jasně, vlastně super. To je prostě jako energeticky, jako co víc potřebuje, žádný karamel nebo něco. Víš, ale to je dobrý. Chceš? Dám se trošku, nevím, až tam kolika procentní je. Já teď, když jsou hrozně moc procentní, tak jsem si myslel, že mi to moc nechutná. A to je tak akorát. 43% kaká. A víš, co bych udělal? Já bych si udělal normálně horkou čokoládu. Moka. A nebo bych si dal kafe a dal bych si tam tu čokoládu. No tak to je bomba. Kafe moka, přesně, anebo jenom horkou čokoládu. Mm. To je dobrý point. Fakt teda, hele, tohle bych chtěl koupit samostatně. To je fakt strašně dobrý. Takže a nebo klasický... když to kámo, no. Trik z Instagramu nebo z TikToku. Pojď. Dáš to do horký vody. Jo. On se to rozpustí, ustřihneš to a dáš to na ty sušenky. A můžeš to prostě dát tady do toho, že jo? No jasně, no, tam se ti to rozpustí a vytlačíš si to na tu sušenku a máš, kámo, prostě tyjo, sušenku s čokoládou. Ty lidi v Adventure Many si to zapisujou už úplně ty naše triky. Podle mě to byl ultimátní jako jejich záměr, jenom to neřekl. Jasně. Tady máme klasicky černý čaj. Théo Noir, a.k.a. černý čaj. Chápreto. To by mě zajímalo, jakým to jazykem. Cukřík, pepř, jasně, klasicky sůl. Sůl, pepř a živejky zase. A tady sůl, pepř jsou jinak balený, jsou, než... Jsou jinak balený, no. Víc taktiků. Víc do hněda, no. No. A tamhle už nám to krásně svičí. Čajíček. Krásný dílec jsme si udělali tady. Ptáši zpívají. To je nádherná příroda tady. Ohřívají se na masové kuličky. Když byste tady byli s námi. Já chci vystý čokolády. Máme tady dokonce i jednoho zloděje. Jistý mývalové nám tady kradou čokolády. A tak zkusíme ještě tohleto, protože my jsme tu čokoládovou neotevřeli tu čokoládovou. Takže ze zvědavosti 558 kilokalorií. Taky jako vodní. Od minus 40 do plus 50. Jako. Ty fogy. Zhruba jako plus 50, to máš zhruba jako v létě pod vestou. To už nikomu, máš, to jako. Už nikomu nedám. To si nechám čuš plán. A zase prostě to nemá to tu polevu, takže se ti to prostě nezdemoluje vůbec. Jako. Takováhle. Zase ASMR chroupání. Já počkej. No, papírový brusky jsem zapomněl zmínit. Suchý teda sice, ale... No, je suchý. Až to všechno sníš a budeš potřebovat vykonat potřebu, tak máš ubrusky. Máš suchý ubrusky, vlhčený, bakteriánky, to je taky dobrý. Jo, no. Tam je víc hygieny, než já dělám doma. No, přesně tak.
Hele, to je moc dobrý. Je to takový jako tuhý, ale není to tvrdý, takový jak některý ty proteinový a jiný sušenky. Nejsi z toho vyschlej takový. Nejsi z toho vyschlej. Je to příjemně křupavý. Není to ani přeslazený, ani prostě jako málo, tak akorát. Bomba. Moc mi to chutná. Jo, jako jsem rád, že to zkoušíme, protože to je pomalu lepší snídaně, než si dělám doma. Jako kafíčko, proteinový tyčinky tady. To je bomba. Dneska jsem ready na nějaký velký jako výkon. Teďka jsem to do sebe nabombil, všechny ty kalorie a energie. Takže... Tady kousek je zřícení na hradu, takže tam dáme nějaký hike. Ale nevím, potom všem jídle si spíš tady lehnu na deku. Jo, to bude spíš spink. No tak co tady to? Jak jsme na tom s časem? A začali jsme, no, teď jsme tam tak 9 minut. OK. Ještě bych to tam nechal. No ale je to pěkně vařící. Jo, jako rozhodně doporučuji to dávat na nějaký místo, hlavně aby to nespadlo, takže třeba to někde opřít a tak dále. A... No jako bylo na MRčku ten klasický joke, že jako rock or something, že to máš mu něco opřít. Jo, tam bylo to i namalovaný, že jo, to máš do pytlíku a dá tam pod ten kámen. Ten šutr, no. Jo, no. No a mezi tím teda mě ještě zajímalo, takže k tomuhle tomu je ještě ten obrovský jako ultrapack. To je těch 25 jídel, no. Je to v takový plastový jako nádobě, jak na barvu. Velký červený s držadlem, suchem. Uh-huh. A to je prostě ideálně pro nějaký jako emergency food u hasičů, nebo v nějakých obcích, nebo u mě doma prostě v mém prepperském krytu. Yes. Tak abych tam prostě dostal celou rodinu a nebál se radiace a nebo ještě řích lidí, yes, který ovládli zrovna planetu. Tak mi dropneš pak GPSku a já tam naběhnu a... Podle mě to můžeš přesně jako zakopat někde na různých lokacích a pak prostě máš svůj escape room, jo, tajným tunelem se dostaneš ven, jo, a vylezíš někde uprostřed lesů a tam máš svůj chýši, čtyřkolku a kuši jako Daryl Dixon a jdeš na zombie. Jo, no. Takže v rámci jako našeho společného survivalu to teďka nebudeme otvírat, protože když jsme to teďka otevřeli, tak za těch 10 let, až se to stane, tak jsme to neměli připravený. Nedává to smysl, no, to teďka otvírat, jako to vlastně v podstatě to je jako mystery, dokud to nebudeš potřebovat. Jo, prostě, jo. Takže to vlastně jako nikdo neví, jaký to bude a co, jo, tam bude. Prostě. Víš, že tam je jídlo a voda a to ti stačí. Jasně. Prostě. Možná je jako dobrý, že to je červený, protože já bych to někam dal doma a už bych to nikdy nenašel. Za těch 15 let, když bych v tom jako hořící apokalypse, prostě padajících meteoritech to měl najít prostě, tak za mě jako by podle mě byla lepší jako oranžová barva, to je víc taková jako transparentní. Jasně. Ale červená je asi víc jako emergency jako barva, no. Ještě by si tam mohl dát třeba AirTag. Jo, jasně. Abys věděl, kde to máš. Ale tomu dojde baterka dřív. Mm. To asi nedá 15 let. To asi ne, jo. Já jsem chtěl říct, že bych tady vyfotil QR kód, co tady mají, abych zjistil, kam to vede, ale zjistil jsem, že tady není internet. Takže... No ale až bude apokalypsa, tak nebude fungovat internet, takže QR kód je stejně klíčový. To je pravda. Tam by bylo jenom, jakože je konec světa, kámo. Teď jsi to ty proti zbytku světa. Kávička dobrá. No já si myslím, že už můžeme vyndávat naše masové kuličky. Mm. Co se týče repertoáru produktů Adventure Menu, tak jsem se teďka vlastně vzpomněl na to, že když by si třeba jel se svojí malou ratolestí, tak ty jako dospělák, jak si můžeš vzít tohleto velký a ti můžeš vzít Adventure Menu edice pro děti. To je pravda, no. Tam jsou ty makarony se sýrem, ty jsem zkoušel, ty byly moc dobrý a pak jsou tam taky nějaký kuličky, že jo. Ale tady jsou dokonce 4 ty žvejkačky. Jo, tam jsou byly taky 4. Tam to byly taky 4. No, protože počkej, jako jestli jsi viděl někdy nějakou reklamu na žvejkačky, tak takže si musíš mít dvě. Musíš po dvou, takže dvě jsou pro tebe a dvě jsou pro mě. No, jako právě mi to přišlo divný, že by tam byly jako tři žvejkačky, to je divný počet. Tak to se si úplně jako velmi, velmi jako probíhá reakce. Probíhají věci. Je fakt kouzelný prostě s tou troškou vody, kterou máš. Co to dokáže? No. Já se tady zkusím neudělat popáleniny 3. stupně. No a teď, jak si říkám, máš vlastně tu výhodu, že mokrý máš vlastně ten ohřevný pytel, ale co se týče toho
toho hlavního, tak ten máš vlastně suchý a můžeš ho teda dál využít, aniž by se ho musel, aniž by se ho musel nějakou chvilku sušit. Furt ti zůstane fresh, no. Jako třeba u toho malého jídla, jako už to potom třeba nepoužiješ, ale třeba ještě ti zbydou ty snacky, jo, takže ty tam chci třeba vrátit. Jasně, takže. Jasně. Ale třeba u toho celodenního menu mi to dává smysl, protože tam máš ty tři jídla a bude ti třikrát ohřívat. A jak dlouho jsme to teda měli? Bylo to tam nějakých asi 11-12 minut, no, něco takového. Je to docela hot, no. Je to žhavý zboží. Je to žhavé švédské zboží. Nezapomeň na trik s promačkáním. Už to tady posílám. Žiby, ale gentle, abys nenarušil strukturu kuliče. Jo, nechceš toho mít směs nějakou náhodnou. Takže jo, 400 gramů, 805 kilokalorií. To je taky super, že ty jako adventure jídla nejsou jako malý, že to není prostě jako 200 gramový malý pytlíček prostě nějakého jídla, je to prostě 400 gramů prostě pořádného jídla. Jo. Jo, já jsem vlastně, tam je i... No tady to měřítko, no. Měřítko. A to je k čemu? No to je s mapou, si můžeš pracovat. Mhm, takže máš měřítko na mapu. Jo, no. Já teda nejsem úplně na topografii jako bohu jak dobrý, takže já ti to úplně neřeknu. Taky ale... ne, no. Třeba, jak je to mokrý. Tak to klouže, viď? Tak to klouže, no. To je lepší na to ten nůž nebo nůžky, no. Tak to možná, možná to budeme muset vzít nožem. No nevadí. Já třeba taky... To vystříhneme. Já třeba taky potom, co jsem zjistil, je, že jako ten pytlík je docela hluboký, takže já to třeba jako řežu ještě níž, jo, protože, abych to měl vlastně jako pohodlný na to jezdit. Jo, jo, jo. A to je třeba taky jako lepší oproti těm pytlíkům z MRIčka, že prostě tam byl taký hubený, podlouhlý a buď si z toho otevřel nahoře. Jasně, a si takhle jako hrabal, no, jsem měl si celou ruku od dvou. A nebo to musel mít jako uřízno nahoře, ale pak ti to zase hrozně si to otevřelo. Jo, jo. Blbě se to drželo. Tady je to takový jako příjemný na držení. Tady je čistá lžíce. Nebo máš svojí? Já mám tady svojí ještě z předchozího jeleního ragu, takže já si tady najdu nějakou kuličku. A pusím se do toho. Takže potvrzuju, ty brusinky tam nejsou. A máme tady pěknou kuličku z kaší. To vám. To je dobrota. To je máslová ta kaše. Jako hlavně jako výhoda je, že když si koupíš tohle, tak si k tomu nemusíš koupit svíčku a pět věcí do kuchyně. Jo, vždycky jdeme jenom pro jednu věc, zlato, jasně, ty a pak odcházíš. Jo. Máš na účet za trojku fiky, jo? No, takže tohle je super. Tady vidět úplně to máslo, jak tady je. A je tam nahoře, než jsem to promíchl, jo. Tak tam úplně bylo vidět ten olejík z toho. Z toho máslíčka, jako. Úplně to tady dělá takovou jako jemnou konturku. Tak jako myslím, že masy kuličky z kaší jsou můj nový favorite asi adventure menu jídlo. No, já teda pro mě jako kuře korma zatím sedí fakt hodně vysoko a nevím, jestli to něco jako překoná. Jako tohle je dobrý, za mě je mínus, že já soudím knihu podle obalu, takže já bych si to jídlo prostě představoval o trošku hezčí, ale jako zároveň, když se ho budeš dělat někde za hrozných podmínek, tak samozřejmě vůbec nebudeš jako pohlížet na to, jak to jídlo vypadá. Podle mě hodně i jako potom pracuje to rozpoložení, takže jsi někde venku, jsi prostě po nějakém hajku nebo po airsoftu. Všechno ti to chutná třikrát víc. A prostě potřebuješ jídlo. A nejenom ti to prostě úplně jedno, jak to vypadá, ale jenom řešíš to, že to je dobrý, že se to dobře kouše, že jo, to je prostě příjemný. A tohle to je paráda. Jako já musím, jako kdybych měl zhodnotit moje jako top 3 jídla od Adventure Menu. Jako. Myslím, že jsem ochutnal skoro všechno. Tak jestli je to kuře korma, to je prostě top, jako to je prostě úplně krása nádhera. Potom jsou to ty masové kuličky z basmati rýží a vrečety omáčce, to úplně nějaký zbožňu, to jsou jako dvě jídla. Potom teda mě hodně překvapila ta čočka s tou šunkou farmářskou. S pražskou šunkou. Jo. To bylo úplně taky parádní, jo. Takže to bych tak zařadil s těma kuličkama na třetí místo. Jo. Nemůžu se teďka rozhodnout. Tady mi chybí trošku ty brusinky, ale to je taky jako, že jsem na to zvyklý. Jasně. Ale
Jakože kuličky a nebo ta čočka, to je podle mě top 3. No. Ty máš nějaký jako takhle top 3? No, mě spíš napadlo, že tím, že to je vlastně český, tak dělají hodně takový i český speciality, že tam přece byla nějaká jako kachna nebo husa. No, jo, byla svatomartinská husa. Svatomartinská husa. Což jako... To je limitka, no. Jako seš prostě na airsoftu a dáš si tam husu. S červeným zelím. Se zelím prostě. A myslím, jako že tam byl s knedlíkem. To je úplně... Úplně jako bomba. No a to lidi si to brali do lesa a měli prostě sváteční oběd prostě v lese, že? Jasně. To bylo boží, no. Jako já bych možná přidal, kdyby si hrál airsoft v Vánocích, tak bych udělal bramborový salát s řízkem, jako, to podle mě bylo super. Ale tak to nemusíš ohřívat, že jo? Salát sníš studený. Salát dáš studený. Takže Adventure Man jako... Měli bychom udělat kolaborace a Nareus a Adventure Man a byl by to bramborový salát. Podle mě by bylo zajímavý, to by nám mohli napsat diváci do komentářů, jaký by chtěli jako jídlo od Adventure Manu, jako co by chtěli mít jako za jídlo v tom udělání. Jako já bych chtěl rozhodně pizzu, vůbec nevím, jak by to fungovalo, ale dal bych si nějakou salámovou pizzu. Salámová pizza, tyjo, to by bylo hodně velké. Jako. To si dokážu představit. No. Jo, no. Já nevím, co mě třeba chybí, jako, si jsem tam kuře korma, ale třeba miluju jako curry. Že? Že prostě třeba žlutý kary, ale třeba květákový. Teďka hrozně dělám doma květákový kary bez masa. Jasně. Místo masa květák a to je prostě úplně boží. Takže za mě bych tam dal něco víc spicy, no. Ať to je prostě takový, takže... Nebo třeba fočko. Nebo fočko, no. Hovězí fo. Fobo prostě. Nebo bumbonambo. Ty vole. Dejte nám vědět, jaký jídlo byste nejradši si takhle venku dali vy. Jo, určitě. Samozřejmě nezapomeňte dát like tomuhle videu, pokud se vám líbilo, a odběr našemu kanálu, protože spousta z vás sleduje videa, ale nejsou odběratelé, takže víc odběru. A podle mě je to tak jako všechno asi. No jo. Řekli jsme, co jsme chtěli, ochutnali jsme, co jsme dobře chtěli. Dobře jsme se nadlábli. Dobře jsme se najedli. Takovýhle recenze jsou nejlepší. Krásný obídek jsme si dali takhle v přírodě a... Já moc díky, že jste to zkoukli celý, protože to určitě je dlouhý. Můžete si u toho hrát vlastní jídlo. Jo, to je pravda. Doporučujeme, a to říkáme na konci. Škoda, no. Takže dáme to na začátek. prostě. Doporučujeme, z tohohle určitě budete mít hlad, takže doporučuji sledovat U jídla a nebo Spartu přátel. No jasně. Já mám rád ty dlouhý videa. To a moc díky za sledování a mějte se. Mějte se. Čau. Tak jo, čau.